Slavnostní předání prvních dodaných vrtulníků H1 se uskutečnilo v polovině srpna letošního roku na 22. základně vrtulníkového letectva v Náměšti nad Oslavou. Představeny byly oba typy vrtulníků, tedy AH-1Z Viper a UH-1Y Venom. Důležitou součástí nových vrtulníků je simulační centrum H1, jehož postupný vývoj jsme od začátku sledovali a který vám přinášíme v následujícím obrazovém časosběru. Naše historie se začala psát 1.7.2022, kdy jsme vlastně vznikl závod H1. Je to vlastně odštěpný závod Velomu Praha. V současné době jsme ve stavu, kdy jsme postavili budovu simulátoru a budova je předávána do kolaudačního řízení. Ta hala hlavně musí splňovat prostorové požadavky, protože ten simulátor není pouze kokpit a projekční plocha, ale je to vlastně celý komplexní systém, kolem kterého jsou počítače, klimatizace, pracoviště operátora, pracoviště instruktora, takže je to vlastně celý komplex. Ze stavebního hlediska byla hala dokončena v prosinci 2022 a ve stejné době nový objekt navštívili také zástupci americké vládní administrativy. Přiletěl celkem početný tým ze Spojených států a byli překvapeni, moc jim to líbilo, budova v podstatě splňuje jejich požadavky. No a na začátku února 2023 pak byl nový objekt skolaudován. Budova je vybavena na základě požadavku armády České republiky, to znamená splňuje základní charakter budov ostatních, které jsou na základně, s tím, že je možné rozšíření. Poté nastala očekávaná část náročné instalace, nejprve prvního simulátoru pro stroje Viper. Jedeme přesně podle harmonogramu, v současné době se skládá simulátor s tím, že ve vedlejší hale je složeno samotné to tělo toho simulátoru, protože v současné době se finalizuje ta kopule. K instalaci trvala přesně 2,5 měsíce a dalších 6 týdnů byl simulátor ve zkušebním provozu. Celkově tak instalace simulátoru pro stroje Viper trvala 4 měsíce. Tohle bude nejmodernější model simulátoru H1, takže to bude skutečně špička. Určitě jsme první a jediní v Evropě, kteří takovýhle typ simulátoru budou mít. Simulátor funguje jednoduše tak, že na projekční kopuli se promítá z několika těch projektorů a obraz, který je generovaný počítači, ve prostředku tady té projekční plochy je umístěn kokpit, kde sedí piloti. Za piloty je potom malá místnost, kde je instruktor a vlastně řídí celou tu misi. Od září by měl být zahájen ostrý provoz výcviku pilotů armády České republiky. Stroj jako takovej je připravený dneska. My musíme ale připravit osádky a vycvičit je. Tenhle ten proces bude trvat do těch plných operačních schopností až 2 roky. Na dnešních strojích je důležitá ta vybavenost. A v tomhle je pokrok, kde ty nové systémy se odlišují od té stávající techniky, kterou teďka máme. Partnership with Loam on the flight training device has been fantastic. They did a fantastic job building this beautiful facility that houses the Bell and Flight Safety International flight training device. And we also want to thank VR Group for their work in making the flight training device successful. Tak samozřejmě musím říct, že to je špička simulátorové technologie. Je to úžasný pocit tam v tom simulátoru být a doopravdy pracovat jako pilot Viperu a Venomu není žádná jednoduchá věc a budou muset kluci zvládnout půl nových věcí, na které nejsou zvyklí. Neméně důležitým momentem pro udržení životního cyklu strojů je odpovídající servis. Je evidentní, že jsme se na platformu H1 začali připravovat už dlouhodobě dopředu, s tím, že jsme vyslali naše zaměstnance mechaniky techniky do Ameriky na školení a když přilétly první Vipery v červenci letošního roku, tak jsme si na ně poprvé mohli fyzicky šáhnout a tím vlastně začala ta naše reálná práce, co se týká životního cyklu. My tady teď budeme po nějaké období spolupracovat s armádou, ale i se zástupci Bellu a potom cca rok a půl, dvouletém období zástupci odjedou a pak to bude na nás v České republice, aby jsme se o to postarali. A to je velká výzva právě pro státní podnik Lom Praha.